Dobrý den, sledujete magazín Z veselí nad Moravou. Národní týden manželství nabídl v tomto městě několik akcí, které mohou být zajímavé nejen pro partnerské páry, ale pro každého. Sociální pedagožka Milena Mikulková se zabývá hlavně vztahovým poradenstvím. Obracejí se na ní lidé nejen z Veselí nad Moravou, kde provozuje poradnu, ale z celé České republiky. Je známá díky přednáškové činnosti, můžete se začíst i do jejího blogu. Mimo jiné pak působí v celostátní komisi pro Národní týden manželství. A právě tento týden si vybrala pro prezentaci své nové knihy. Kniha Hlavou vzhůru rodiče trošičku reflektuje, že dnešní rodiče mají asi ostych nebo nejistotu v rodičovství a jsou obklopeni různými radami a ztrácí takový ten zdravý selský rozum. Takže ta kniha k tomuto směřuje, abychom byli autentičtí, jistí v tom, že dáváme dítěti to nejlepší a když náhodou cítíme nejistotu, tak vyhledat pomoc. Kniha Hlavu vzhůru rodiče a neb na výchovu selským rozumem vychází z letitých zkušeností a příběhů lidí, kteří se na Milenu Mikulkovou obrátili. Nejsou v ní ale žádné jednoduché návody na výchovu. Pro ty, kterým se nechce číst celá, za to autorka vytvořila kartičky, které obsahují to podstatné. To je nápad mého manžela, který je technik a říkal, já nemám na zbytečná písmenka čas, udělej něco, aby to bylo ve stručnosti. O napsání knihy uvažovala velmi dlouho. Konečný podnět pak přišel loni právě díky Národnímu týdnu manželství. Ten impuls jsem dostala právě minulý rok, když jsem vystupovala na tiskové konferenci při zahájení Národního týdne manželství na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Následoval potom rozhovor u Lucie Výborné v Radiožurnálu a večer mi volala paní šéfredaktorka z Grady, nechcete napsat knihu, takže takhle to vzniklo. Publikace je velmi úspěšná, vyšla v prosinci a její první vydání je rozebrané. Následovat bude pochopitelně dotisk. Navíc její autorka už pracuje na další knize, která snad potěší silnější polovinu lidstva. Jmenuje se totiž Hlavu vzhůru muži. V dětském oddělení Veselské městské knihovny loví děti perly. Dostávají je za přečtení vytipované knížky a odpovědi na otázky. Soutěž Lovci perel probíhá v městské knihovně ve Veselí nad Moravou už 3 roky. Nedávno začalo další kolo, ve kterém mají děti za úkol přečíst co nejvíc knížek. Děti, když si půjčí knížku, která je označena samolepkou takovou speciální, tato kniha je perlorodka, tak dostanou k téhle knížce otázky. A tak, jak čtou vlastně ten text, tak odpovídají na ty otázky, na to, na co se jich ptáme. A pokud správně teda odpoví všechny ty otázky, tak dostanou perlu. Hra vznikla v knihovně v Hradci Králové, která ji stále koordinuje. Každá knihovna ji ale může přizpůsobit svým podmínkám. Určená je pro dětské čtenáře od 2. do 9. třídy, kteří si mohou vybírat tituly různých žánrů. Je to jako v také soutěži a já jsem se bála do ní jakože přihlásit, co to udělá, ale pak jsem zjistila, že to v pohodě. Ve Veselí nad Moravou sbírá perly 35 dětí. Loňským rekordmanem je 13-letý Marek Galuška, který přečetl 65 knížek zařazených do soutěže. Ten dokonce už i vymýšlel otázky pro další hráče. Hlavně na konci jsme vytvářeli hodně otázek s Krištofem a u hodně dlouhých knížek to z mě potom hodně dlouho trvalo, než jsem přečetl třeba celé Zlaté kompasy. Letošní kolo Lovců perel potrvá ve Veselí nad Moravou do prosince. Nejlepší čtenáři pak dostanou knížku nebo společenskou hru. Odměněný ale bude každý, kdo se do hry zapojí. Cílem je totiž podpořit v dětech zájem o čtení knih. Do kina Morava se vrací skandinávská kinematografie. Severská filmová zima nabídne letos 2 komedie a 2 dramata. Skandinávská kinematografie je stále populárnější a to nejen mezi návštěvníky filmových klubů. Po čtenářích knih objevili i diváci filmů Severskou detektivku, v komediích používají jejich autoři humor, který je blízký tomu českému a dramata ukazují na velké řemeslné mistrovství jejich tvůrců. Vůbec to není na styl nějakých hollywoodských prostě pompézních filmů, ale naopak ty filmy jsou většinou dost tiché a o to jsou intenzivnější. Jo, takže tohle. A další takový atribut, který na těch severských filmech českého diváka určitě zaujme, tak to jsou ty exteriéry, ty prostě ta krajina prostě skandinávská je nádherná. Také proto se už po 4. vrací do kina Morava ve Veselí nad Moravou festival Severská filmová zima. Letos uvede 4 snímky, ten první ale trvá 180 minut, protože původně to byla televizní minisérie. Zavede nás do 80. let 20. století, kdy se do Skandinávie dostal AIDS, tehdy zcela neznámá choroba.
Film Nikdy si neotírej slzy bez rukavic odpromítá kino v sobotu 20. února od 16 hodin se dvěma přestávkami. Po něm bude na odreagování k vidění bláznivá komedie Harry a Hemir o pokusu dánských lyžařů ukrást z hory Islandu. V neděli 21. února v 18 hodin bude následovat další komedie Na sever. Což je vlastně jsme oprášili jaksi film, který se tady kdysi objevil v kinodistribuci. Myslím, že to mělo společnost Aerofilm zdistribuováno. A je to taková typická severská road movie, samozřejmě ne v autě, ale na skutru. A je to chlapíkovi, který prostě žije nějaký obyčejný život a dozvěděl se, že má syna, tak se teda rozhodl, že ho pojede poznat celu na skuter a vyrazí na sever Norska. Závěr severské filmové zimy bude patřit islandskému snímku Život v akvárku, ve kterém se proplétají osudy několika lidí. Festival se odehraje nejen ve Veselí nad Moravou, ale i v dalších kinech po celé České republice, nejblíž Brně a ve Zlíně, kde budou k vidění zase jiné snímky. V rámci 9. národního týdne manželství se v pátek 19. února v 19 hodin koná v Zarazickém centru setkání manželů. Hosty budou Martin a Marie Kvapilíkovi z Kroměříže s přednáškou Manželství je víc než kus papíru. Sobotu 20. února můžete z Veselí nad Moravou vyrazit na Radošov, opět si tam špekáček a pak se přes Hroznovou Lhotu vydat zpátky do Veselí nad Moravou. Koná se totiž další pochod pro zdraví. Se silným týmem Mostu se v sobotu 20. února utkají házenkářky SHK Veselí nad Moravou. Zápas se koná od 17 hodin ve sportovní hale. Přeji vám krásný zbytek dne, milí diváci, a u Veselského magazínu se budu brzy opět těšit na viděnou.